odkud jezdíme. Není nic ve městě pěkného, než výtvory pana Zahradníka, které už přestaly i být, už to začíná dělat v jiných městech, nevím proč. 55, já to mám pojatý, jako že tady 55 let žiju, vy jste se mě ptali, jak se mě tady žije. 55 let slibujete koupaliště, není. 55 let slibujete zimní kluziště, ne zastřešený, není. Ani to koupaliště zastřešený. 55 let slibujete veřejné sportovní hřiště, není. To teď jsem teda, jo, ještě jsem opomněla, děkuju, kdyby toto všechno bylo, tak za to teda moc děkuju, ale na to čekám 55 let. 55 let slibujete cestu k malému nádraží, polovinu jste letos teprve dodělali, kdy jsem chodilo po silnici s kočárkama. Já bych vás možná zastavila. Já to potřebuju dočíst. Dobře, necháme to dočíst. Je to diskuze, jak se mě tady žije. Můžu to dočíst, prosím? Jo. Já jsem myslela, že vždycky dáte třeba otázku a bude odpověď. Já to tady pak nechám a ať se starosta si zapisuje, tak... Takže jsem skončila u toho malého nádraží, kde se chodí po silnicích a 55 let, když jdu od malého nádraží na Jakub, kde bydlím, po mně stříká voda, když prší. A teď ta druhá polovina, bych se taky chtěla zeptat, proč není dodělaná, protože tam zůstaly, druhá polovina jsou propadlé kapliky s kalužemi a blátem. Nevím. 55 let se tady nevybudoval solidní park na Réně, to není vůbec dokončený. A parkoviště před Renou, to je šílený tankodrom na vyvalení kol, když tam jedete s autem. 55 let zeleň, která byla někdy i bezdůvodně odstraněna, na opakované žádosti občanů se neuskutečnila, ani jeden strom se tady nezasadil navíc. Naopak se dělají parkoviště, které nejsou vůbec využitý, nevím, k čemu ty parkoviště tam jsou. A park za Panovcovou zahradou je sice teda pěkný, to je jediný znát, co tady je, podobný Oslavanům, ale 4krát za hodinu tam jede vlak, který musí zahoukat, jestli o tom někdo přemýšlel, a neustále do 5 hodin tam jezdí nákladní auta s vlekama do technických služeb a do odpadního dvora. Takže tam to je teda super klidný prostředí, ale zeleň a jako takhle ano. Náměstí města Ivančic by mělo být chloubou Ivančic se zelení, vodním prvkem a pěkným posezením. Místo toho se to změnilo v horkém létu na Saharu bez úplného života. Tady jsem to říkala, ta cesta k poslednímu odpočinku. Podpora mimo fotbal, házené, tady žádná není pro normální dětská sportovního hřiště, to teda jste teď řekl, že možná bude. Komunikace v Ivančicích v katastrofálním stavu, hlavně teda pod Jakubem, křížová cesta, včetně úklidu, zanedbané traviny, nepořádků, rozpadající se kapličky, to nevím, do čí kompetenci patří, ale jsou na rozpad ty kapličky. A leta to sloužilo lidem, a i za komunistů se to opravovalo. A teda ještě nevím, na co jsou ty nevyužité garáže tam před fotbalovým hřištěm. A co bylo pěkné, je odstraněno. Například historické lampy, já nevím, proč jsou odstraněny, otřesnýma stožárama, svítící do nebe. A radiový signál v Ivančicích za celá léta, 55 let, je snad omezen na 1 stanici, to taky nevím proč. Podpora nového bydlení s rodinnými dětmi, včetně školek a tedy, to jste teda řekl, že je to v plánu, ale není nulová, nebo zatím je nulová. A co říct na závěr, je mě líto, když vidím vše, co se nově buduje, postrádá svou kvalitu, a tedy není co obdivovat od teda občanů mého mínění, včetně kruhového objezdu. Děkuji. Tak se mě bydlí 55 let. A tak já jsem si to ještě dovolila. Já to tady předám ještě, tady Emma Vedáriková
Tady píše na počítač, že píše z tohohle setkání zápis, který potom bude zveřejněn i na stránkách města, jo? Takže já vám to klidně pošlu ještě naskenovaný na mailovku. Já na to se budu snažit odpovědět. Nevím, co z vás paní Krotová hovoří. Já jsem taky 55 let, od maličkého narození, prosím, ale je to váš názor, já ten váš názor nezdílím. Nic není tedy pěkného, co dělá pan Zahradník. Já si myslím, že tady pěkných strašně moc věcí je ty procházkovém řeky. Věci pana Zahradníka nám prostě ostatní závidí. A zároveň dělá v ostatních městech. Já jsem nikdy nepřilezl jet pěkné, co v Ivančicích v Oslavanech. Jsem velice rád, že tato města jsou spojená cyklostezkou. Jezdím tam pravidelně na rozhledu, jezdím na dětském parku. Myslím, že vzájemná symbioza, co máme, tak vlastně není to. Já bych chtěl říct 55 let koupaliště. Mrzí mě, že odešel pán Sládek, který se tady v 90. letech nasliboval tohoto koupaliště. Z našich úst, co se stalo 50 let. Nikdy nemohla slyšet, že koupaliště bude. Protože město Ivančice na to koupaliště prostě nemá teďka. Musíme dělat chodníky, silnice, veřejná osvětlení, to, co občané potřebují. A nemáme na to, aby jsme tady stavili koupaliště. Máme integrovanou dopravu, můžeme jet se do Biotopu do Oslava, můžeme jít do Spišova, můžeme jít do Krumlova, můžeme jít do Znojma. Jenom v Krumlově stojí provozní náklady 3 miliony korun. 50 děkuji teda za doporučení, ano. Jo, takže můžete v klidu jet. Děkuji. Pokud na to město bude mít, tak to se uděláme. Pokud na to nemáme, ani mít nebude. tak my nebudeme, no, zimní kluziště. Já si neslyším, že by někdo tady slíbil zimní kluziště. Z našich už to nezaznělo. Jestli Roman říkám, jak odešel, jestli z jeho už zaznělo, že tady bude kluziště. Fajn, já jsem nikdy kluziště neslyšel. Radku někdy bylo v pár kluziště, třeba tady byli stabilnější. Jo, takže kluziště bylo na hřišti, na stadionu, bylo, teď se nám postavila bytovka, byl to jeden ohromný problém města Ivančice si dávno, kdy místo zimního stadionu na starém sídliště postavila bytovka, která město doplácí přes 30 milionů. To bohužel, obracejte se na jiného stranu, ne na mě. Já na veřejné sportovní hřiště. Pamatujete si, že na každém čtvrtí byl malé pláce pro fotbalisty, kdo budou hrát fotbal, kdo hrál něco takového. Byl pod Jakubem, na Malovánsku, bylo u policejní stanice teďka. Máme krásné sportoviště a hřiště jsou veřejně přístupná po dohodě, když se někdo dohodne a má tam nějaké na to zodpovídá, tak jsou zadány k dispozici jak umělá tráva na fotbalovém stadionu, tak umělá tráva v Němčicích. Máme dispozici ještě na Malovánsku, které je oplaceno, je to volně přístupné. Bohužel, když je volně přístupné, tak máme tyhle mladé děti, já jim říkám smradiny vychovaní, které rodiče by to vydali přes zubu, tak jim večer podporují. Takže tyhle děti jsou totálně zařazení na všechny, oni ví, že mají svý práva, nemají žádné povinnosti, zapolují tam věci, dělají tam bordel, kouří tam, fetují tam naše snahy, proto si to sportoviště zavírají a proto, když má někdo nějakého vedoucího, tak na to sportoviště půjde a bude mu možný přístup. Že podívejte se třeba u Kurtu, jak to bylo zarostlé všechno, nektorový kopřiví tam byly, dá se tam chodit tam děcka. Před 10 lety všechny cestičky kolem řek, byla metrová kopřiva, takhle se chodili husí za sebou, nebylo tam nic. Původně jsme domluvili, že tam to vysypali, to je jednoduchá metoda, laciná metoda. Ještě se podíval v nedělu, kolik tam chodí lidí a kde denně tam chodí lidí. Že se teďka zase opět po 5 letech vysype, aby po dešti se to sáklo a mohlo se tam zase normálně jít. Fajn. Co se týče parkoviště na Réně, vy si nepamatujete ten prvotní bordel, co tam byl, po té výstavě tady mezi, kolik tam bylo, vy si nepamatujete Bentony, já jsem tam, pamatujete si Bentony, kolik tam bylo toho, jak tam bylo všechno na letový kolik bylo čurbesu na Réně před Bkšlo, jak se říkalo. Ale to už bylo všechno po revoluci. Ano, bylo to po revoluci. Já se bavím 10 let, co jsou tady starosta, a bavím se 10 let, takže klidně, vy můžete být 55 let, 50 let jsem na světě, teď 55 let za brany. Řekla jsem téma, jak se mě žije. Já vám říkám, jak se vám žije. Takže ten čurbes, mi se nežije špatně. Vy jste začal možná kvůli jiným věcem, že teďka vlastně vám město zrežilo nájem pozemku, možná to vám... Ne, to vůbec ne. No tak to vůbec ne. Takže počkej, já to doplním. Takže když si podíváte na plac před Rénou, co tam bylo ohromný, největší černá skládka, okrasný Jihomoravském kraji, všechno odvezený,
jsou tam lavičky, seče se to, krásně se tam jde, nahoru jdete kolem divadla, park na je perfektně spravený, co nechal udělat bývalý vedení, park se tam spravil, udělala se cesta na rozhlednu, kam já jsem mohl projet s kočárem takhle dokola, dostanete se tam všude, jsou tam schody, rozhledna je krásná, závidí nám to spoustu lidí. Arena je spravená, na vrchu jsou ovečky, je tam vysázeno 150 nových stromů, které vy si můžete potom otrhnout jabko, třešňu, všechno, co tam je, dá se tam chodit. Bentonit, co tady bylo v 90. letech, teď to máme vyřešen, čekáme na odpis ložiska. Takže jestli mě říkáte, že arena je špatná, tak se tam ještě podívat, se tam dlouho nebyla. A jestli se vám nebylo před těmi 10 lety, co tam bylo zásadní bordelu, fajn. Já budu odpovídat dál. Ale já se ještě zeptám k té cyklostezce a k tomu parkovišti, včera jsem tam byla a s kočárem se po cyklostezce nedá jet, tak tam má být třeba aspoň cedula, opravujeme to. Samozřejmě, pokud potřebujeme cedulu, dáme tam cedulu. Já ne, ale včera jsem tam zapadlo. Vidím tam bagr, vidím tam vál, tak je snad jasný, že to opravujeme. Ale vlastně si bylo tam cedule. Takže já vrátím park na Réně. Park na Réně, ať už to chce, jak chce, tak vlastně Panovská vila, děkujeme aspoň, že tu jste pochválila. Jsem rád, že tam jsou toalety, jsem rád, že tam jsou přebalovací pulty, že i ty maminy s dětmi si tam můžou důstojit na záchod, dneska přebalit a možná to skočilo. Vlád, že tam jezdí. To je to nejúžasnější, co ty děcka mohou vidět. Ty děti... Jo, takže máte děti velký, ale takže ten park je dobrý, celá ta arena, když se podíváte, že jsou díry předtem, samozřejmě jsou tam díry. Kdyby ty díry tam nebyly, tak na ten most jede každý zpromut jak prase. Když ty díry tam nebyly, jsme to spravili, tak tam každý jel, všichni zahrádky tam pole a takhle to jelo. Díry se samozřejmě spraví, není to dobrý, máme to v plánu, stáhne se to, je v plánu tam udělat nové parkoviště, aby se tam přijal po asfaltce, parkovací místa, součástí potom ten skatepark, co tam bude. Ano, máte pravdu, díry se zadělají, ale teďka je to dobré retardovat na ty lidi, co tam teďka ty zahrádky jezdí, nebo ty, co lidi tam jezdí a i na ty chatovou oblast, jezdí tam podobně každé jak prase a je to zase ve výchově lidí. Dále, nevím, které 50 zeleň bez důvodného straně. Ukažte mi jeden strom, který měl povolení, které neměl řádné dendrologické posudek od paní Kouřilové, které na to nemutá. Já jsem velice rád, že už máme i komisi životního prostředí opět a bude každý ten strom posoudíme a každý ten strom, pokud bude nemoce nebo tak se skácí, protože až nějaká haluza se spadne na lidi, je třeba jak to bylo u skautu, tam, kde byl ten pajas, na který se skácel a které to tam padaly a od skautu mám jasný to, že až někoho ten strom přizabije, tak to zase bude špatné. Takže všechny stromy mají odborné dendrologické posudky, proto byly skáceny, aby vysazeny. Tak a proč se skácel strom u té kapličky a padlých z první světové války? Tam byl vyfocený i ten pařez. Ne. U té trojice to byl exotický strom a to se podává stížnost až do Brna a zametli jste to pod koberec, tomu stromu nic nebylo. Pokud tento strom stížnost do Brna, máme odbor životního prostředí, máme povolení, máme to ten svůj posudek. Pokud tomu nic nebylo dobře, já se všechno nepovoluji, ale odbor životního prostředí, tak se na to, ale já vůbec nevím, které jsou. Už mě nevíme, který stromy můžu upřesnit, já jsem právě tohle rozporoval a ano. A těch stromů tam bylo daleko víc, ještě tam bylo hřiště, kde byly Já nevím, ale když to napíšete přesně, já vám donesu ten dendrologický. Ale oni mají na to, v Brně mají na to udělaný posudek a zjistili, že to bylo v naprostém pořádku, ale že prý s tím se nedá vůbec nic dělat, protože to je v kompetenci města a tady tohle nechal udělat pan Haluska. A neudělal se k tomu... K tomu stromu my jsme okáceli. No. Ten strom byl v rosoše díravej. Nebylo mu vůbec nic, když to skáceli, já jsem u toho byl, když to tam dělaný. Která jsem psala na tento strom dendrologický posudek. Byl to jasán, byl to kultivar převislý, čili byl roubovaný v koruně. A v té koruně tam byla nějaká špatná afinita už a bylo to tam zhnilý.
takže hrozilo to, že se budou ty větve vylamovat a s takovýmto stromem už se nedá prakticky nic dělat. Když je to tam prostě v té rozsoše, v tom rozvětvení, když je to zhnilý, tak co s tím chcete dělat? Když se to uřízne, samozřejmě ten pařez dole je úplně zdravý. No ale co s tím vrškem? Dobře, no, to je podnož, která kdyby jako zase vyrostla, tak z toho máte obrovský jasan a není to prostě ten převislý jasan. Ale myslela jsem, že by se to teda dalo možná prořezat. Ne, dobře, a ještě teda, když už jsme u té zeleně, pod Jakubem, celá ta naše ulice, tak tam je to všechno vykázené, to byly, co to bylo stromy? Duby, buky? Javory. Já říkám, nejsou odborník. Tam není ani jeden javor, zkáselo se to kvůli listí, protože technické služby to neodmetaly a ty stromy byly taky zdraví a já už tak 10 let chodím na odbor životního prostředí a tam se mě vysmál ten pán, jestli si myslím, že tam udělají folklor s jeřabinama, který tam byl, tak můžu jít za dveře ven. Takhle se mnou jednali na životním prostředí před 5 lety a to žádám každý rok, a tady už panu starostovi jsem volala, tam byla jiná slečna, na života taky slíbila, že se tam něco vystaví, ale víte z jakého důvodu? Všichni nemají auta a už hodně lidí je tam letech a taky budete chodit jednou pěšky do toho kopečka a tam, když svítí slunko, tak proč ti staří lidi stavěli ve vozech stromy, aby to bylo ve stínu? Tam se nedá jít než deštníkem, když si tam někdo, to zkuste. Tady se mluví od stolu, ale praxe prostě vůbec žádná. Asi odpovídám ty strany. Pokud víte, tak jsem tady už udělal. Pokud víte, ta zeď se rozpadala a ta zeď se postavila se pod Jakubem ulice, postavila se do slavu. Teď to, co tam je, ta zvaná opěrná zeď, co byla postavená, se rozpadala, vrtila se a hlavně se říkala kvůli tomu, že tam ty kmeny těchto stromů, kořeny těchto stromů, se nerozpadá, to není pravda. Není to pravda, protože ta zeď, ta opěrná zeď, co tam je, tak ta drží tam není jediná puklina. Akorát co tam je špatný, tam je špatná silnic, která se udělala v nějakým 74. roce a udělala se tím způsobem, že se tam navezly kameny, polilo se to asfaltem a od té doby se s tím vůbec nic nedělalo. Na rozdíl třeba od Malovanska, který byl celkem slušný a tam je to úplně jako v krásném stavu. A v našem, tady v této ulici to se úplně rozpadá, no, navíc tam má ještě tam má pan Badin tam má živnost, tam jezdí ta těžká technika a to je naprosto rozpadený dálnic. A propadají se tam kanály. Jaká zóna? Je to na podnikání nebo na bydlení, nebo jak to říkám, dozadu jezdí tady podnikatel s touhle těžkou technikou? Pokud tam pan staví barák, tak tam asi musí jezdit. Ne, to je... Tak se tam zažádáme, dáme tam značku 3,5 tuny, můžeme tam dát správný úřad, Policii České republiky, značka se stanoví, dá se 3,5 tuny mimo zásobu. Ale to jsou fakt zásadní věci. Ale já se dávám ten keřům, tam se tak celý revitalizoval, jsou tam keře, jsou tam vyřaděný. Jak vám říkám, třeba když jsem tam bydlel, že se tam bydlení, která prostě jasně říkala, že dělalo se to naprosto souladu se životním prostředím, se tam nekácelo, že bych to nadělal. Já bych se k tomu vlastně chtěl vrátit dál. Náměstí je Chloubou. My jsme za náměstí dostali cenu krajské to je váš názor, že je to Chlouba? Necháme vždycky jednoho člověka domluvit, tak teď mluví pán starosta, pak se můžete vyjádřit. Takže já říkám, je to váš názor. To by tam jít nemohli, protože tam potom je zbyto. Dobře. A proč tam nemůže být vodní prvek nějaký? Teda je tam taková Sahara. Tam třeba by mohl být, můžeme tam udělat nějaký kroky, nebo tam vodní prvek by tam teoreticky mohl být, ale to ještě takhle to bylo jarné, já se ještě vrátím k tomuhle. Váš názor je takový, my jsme na tu cenu dostali krajský vítěz historické centrum roku a 6 Prahu. Nevím, když jste pod Jakubem, my jsme spravili teďka, nebo postupně opravujeme kapličky. My jsme dostali grant jako město Ivančice na to, kapličky se opravují a za tyto opravené kapličky jsme dostali zase cenu Jihomoravského kraje za 2. místo
nejlépe opravnou památku obrovského kraje. Takže dostaneme finanční jako bonus a dostaneme cenu od kraje. Takže jestli ty kapličky nespravujeme, tak já asi jsem nikdy nikdo neviděl, co jsme dostali. Teď tam někdo rozebral kamení, někdo tam potřeboval plocháče kamení, tak je tam jedna kaplička rozebraná a spadne, jestli jste si nevšimli. Já ještě nevím, jaký historický mapy jste měl na Jak je to dlouho? Spravovali se tam myslím 2 kapličky. Jo, takže myslím si, že ty historické mapy na Cyklomonská, ty, co tam v 90. letech se utěkali, svítili Pánu Bohu do oken. Tak tyhle lampy, co tam jsou kolem silnice, jsme dostali asi před milikou dotace. Lampy. Jsou hnusný. Váš názor. Ano. Na tyhle lampy žere asi 30% energie a svítí víc. Takže ty staré lampy, kulaté, co svítí Pánu Bohu do oken, stojí tam 4 lampy. Já jsem rád, že byly nárazeny to a město ušetří významnou částku peněz. Stejně tak jako na celé ulici od, bych to řekl, No Krumlovská. Celá štěklováčů jsou měny také lampy. Využíváme dotačních prostředků, využíváme všech peněz, aby jsme tyhle napravili. To chápu, a to se nedalo opravdu. Tam byly různý, nebyly historicky, byly z 90. let. Jestli máte špatný signál, tak máte špatný signál, protože bydlíte pod kopcem. Ne, to je v celých Ivančicích tohle. Já taky ledím rádio jenom čas a nevadí mě to, tak se to neví. Jenom rádio čas se tady dá chytnout. Nic víc. Nic víc. Úžasný, spokojené. A ještě můžu k tomu světlu. Prosím vás, pojďme se trošku stišit. Ještě k tomu světlu, jak říkal pan starosta, to já teda chápu jako za úspory, ano, a nevím, možná se i ty pěkné lampy, aby to vypadalo pěkně, dali taky byla úspora, ale teď mě řekněte, co teda, když ty fotbalový máte rozsvícený, to nevím z čeho, a když se svítí do půlnoci na fotbal a ráno už od 5, ale to ne krz energii, ale vůbec jsou na to zelení, protože vůbec trpí celá zeleň, když neví, jestli je noc nebo den. Nevíte, o čem mluvím, o osvětlení fotbalové hřiště. Jenom prosím vás, fotbalové hřiště si platí, fotbalové hřiště to vůbec nejde do města a tam se teda svítí přes zimu. Tak by ti na všechno řekl. A do jistě všechno. Do večera, když se tam sportují děti, tam sportují dospělí, to je to takový názor, to je špatně. Mně nejde do hlavy to, že tady ukazují projekt, co se všechno bude dělat a na druhou stranu řekne, že nejsou žádný peníze. Tak mi to hlava nebere tady tohle. No já když se dívám z Podjakovu, tak vidím osvětlený celý Malovansko až na nádraží. No. To je dobře, tak se mě to vysvětlil. A ještě je tady pan Sojka, já bych se ještě, jestli poslední dotaz, jak jste teda říkali tady ten projekt, že bude přesunutý to nádraží, to autobusový, tak třeba na to vlakový nádraží z koutu Ivančic zde jdu půl hodiny pěšky a byla jsem vděčná za to, že třeba autobusem z náměstí jsem mohla dojet aspoň na sídliště. Tak mě teď teda řekněte, jak když to bude přesunutý až kdesi k hlavnímu nádraží, tak ty Ivančice, teda to je tak na kolo, abych jezdila všude kolem na kole, ale Asi vlastně, jestli jste neposlouchala pana Soliku, protože poslouchala, že to autobusové zastávky zůstanou zachovány tak, jak to 3 autobusy, 4 autobusy, které parkují teďka před drogerií, tam stát nebudou stát. No tak to jsem teda špatně pochopila. Vlaková budova bude objížděná, bude tam a právě tento parkovací dům pro vás zbytečný byl hlavním důvodem toho, aby vlastně se do té dotaci jako přestupní terminál. Do Brna, když pevně pojedeme, platí 60, 80, 90 korun za hodinu, tady my máme 10 korun za 12 hodin. Ještě dostáváte auto, máte ve stínu, jedete do Brna, jste tam za 30 minut, máte stejku po Brně válně. Takže v Brně to není nikdy, takže tento parkovací dům bude sloužit na to, abyste tam nechala auto. Teďka ty auto parkují parkují kolem vlakového nádraží. My jsme tam museli dát zákaz. A kdo auto nemá? Kdo jde do Brna vlakem? A kolik těch lidí tam jezdí do toho Brna vlakem? Jezdila, ale ze sídliště na to nádraží daleko, než bude ten. Já se bavím o tom parkovacím domě na ty ale auta. říkám, určitě na ty otázky vám teď odpovím, že Sládek bude odešel, takže určitě si myslím, že proč to tam je
Ptám se, že to bylo volební prioritá nebo minulé, já jsem rád, že ten parkovací dům tady je, parkovací dům byl využívaný. A když podíváte se, že lidé nemají kde zaparkovat. Budete mít prostor, vy budete ve skupinách diskutovat, že lidé nemají kde zaparkovat, je to třeba doktory, celá Klumovská je dneska zacpaná, nemají kde zaparkovat, je to nemocnice. Takže u nás chcete všichni vystoupit a být za 10 metrů někde. Tady si můžete auto nechat odložit a máte to všude z toho parkovacího domu 10 minut. A i do nemocnice, když někam nepřijedete, vyhodíte pacienta, nevyhodíte, vysadíte pacienta předtem a můžete do nemocnice, auto si odstavíte. Tady jako u nás všichni, každý musíme všechno před barákem, parkovat u baráku, tamto. Když se něco udělá, zase všechno špatně. Takže já jsem hrdý, že žiju v Ivančicích. Jsem píšel na město Ivančic, co se za 30 let vybudovalo. 55 let to můžu to soudit, protože 55 let tady žiju. A vždycky se mi v těch žilo dobře a žít bude. Takže ty věci, že jsme něco nepostavili, bazén, koupaliště a hala, sportovní hala bude hlavně pro základní školu TGM, kde mají 600 dětí, gymnázium má asi 350 dětí a tyhle děti mají 2 malé tělocvičny. Je velká podpora sportovno-časových aktivit. Já budu rád, že to zříženeme nějaký další titul, že to za pozor a bude hlavně ta hala pro tyhle školní školáky, ať už je třeba gymnázium, krajánská organizace, tak ta hala je tady potřeba a tohle bude další sportoviště, který tam my třeba Zázana, nebo když jsem předseda, jezdíme trénovat do Bránic, do Krumlova, je to furt hala obsazená, celé tak. Takže tyhle ta hala hlavně financuje pro naše školská zařízení, tak aby ty děcka z nich něco vyrostlo. Takže já mě mrzí paní Kropová, že se má špatně, že v Ivančicích. Mně také vadí ten bordel, který je tam v těch kontejnerech, ale je to všechno v lidech. Nevím, proč tam lidi hážou mrazáky, proč tam hážou záchodový misí, nevím, proč tam hážou koberce. Je to v lidech, protože lidi s plnutím nejsou vychovaní. A tohle to máme otevřen odpadní dvůr, kde zadarmo máme nejnižší tady poplatky za odpad. Všechno si na ten odpadní dvoře můžete vyložit. A pokud náhodou nemáte nějak to odvez a jste imobilní, tak všechny spotřebiče, co dáváte, tak vám odveze ta firma, která vám doveze nový. A myslím si, že jakákoliv dohoda, ten odpadní dvůr se dá cokoliv. Takže naše odpadové hospodářství bude asi posíleno, že budeme svážet 2krát do týdne tyhle ty plasty a tyhle ty komunity. Bohužel vlastně už jsme uvažovali o tom, že by si třeba ty kontejnery z Křipáku úplně zrušili, anebo vlastně natekli. Ale je to všechno v lidech, to, co tam lidi dělají. Takže já, pokud jste na Malovansku a pokud máte narážíte na ulici na Malovansku a ještě ulice pod Rénou, udělá se chodník proto, protože se tam nebude dál dělat vodovod. Dál se bude dělat rekonstrukce vodovodu a nebudeme dělat rekonstrukci vodovodu a poté dělat nový chodník. Tak počkáme na to, až to bude celý. Jsou tam plánované 2 nové přechody pro chodce, jedu u Malého nádraží, druhé bude z Tyršovy ulice a všechno bude navazovat. Ale nemůžeme dělat chodník a potom se tam od toho udělá voda. Takže ve spolupráci se svazkem nahlásíme, co my budeme dělat, svazek nahlásí, budeme dělat, tak jak se dělá třeba námes v Letkovicích. Nejdříve jsme se domluvili, svazek udělal vodu a my děláme zbytek. A tahle ta dohoda tady funguje a tak to je, když se vás dá, že to je náhodou padlý, že se udělá půl chodníku a zbytek ne, je to takhle, jak to je. Takže já to plním, já jsem hrdý na to, že můžu v Ivančicích, mohu chodit do ostatních měst a myslím, že spolupráce s tím městí je velice dobrá. Děkuji za vysvětlení a když bych viděla někde pěkné místa, tak vám pošlu pak fotku mailem, jo? Dobře, děkuji. Já si můžu, já to pana starosti doplním trošku v tom, že jste říkali, že tady není bazén, slibuje se to dlouhou dobu, nejsou tady některé věci, které se slibují, ale 20-30 let. 55. 55, super. Ale ono je to spíš o tom, že my jsme neměli na to hledět jako každý, že v každém městě bude bazén, jo? V každém městě bude sportovní hala, v každém městě bude super sportoviště, to tak není jako reálně. Jo? My jsme se na to měli dívat jako na region. A tím, že dneska tady vzniká nějaká cyklostezka díky mikroregionu, která propojí Ivančice s Dolníma Kounicema, tak si myslím, že ten region je úplně super. Pokud si chcete sednout na kolemu zajet na výlet, můžete jet na Klášter do Kounic, můžete se stavit v Ivančicích, můžete zajít na arénu, napivovat do Oslava na zámek, do Oslava na biotop. Jo, asi by to mělo z mého pohledu fungovat takto, že není jako reálně, aby každé město mělo všechno.
a prostě ty náklady na to jsou takové, že to se nedá prostě zvládat. No, ono se to postaví, to je pěkný, ale pak není reálně to udržet. Tak jako Moravský Krumlov má problém s bazénem, že jo? Tak jako Nová Ves má problém s bazénem, nabízí to, jak to jde, aby prostě děti tam jezdili, protože to není ufinancovatelné. Takže já si myslím, že my máme velkou výhodu, že tady šlápnete sednete na kolo a za 4 hodiny jste poslavané, kde máte zase jiný výšky. To si myslím, já bych se ještě chtěl zeptat, pane místopředsedo, vy jste tady prezentovali a zhruba naznačit, co se všechno tady bude ještě budovat. Ale nikdy jste neřekl, kde seberete na to peníze. Když říkáte, že nejsou. Když jste říkali hned v zápětí, na to jste řekli, že peníze nejsou. Tak mě to jako hlava nebere tady tohle. Bavili jsme se o tom, že teď momentálně máme nějaké finance, budeme přistavovat tu školu, máme finance na školu, samozřejmě žádáme, tak jak jsem říkal, o dotace právě přes tu brněnskou metropolitní oblast. Tak jako teď mikroregion bude, taky žádala o dotace, dostane dotaci na cyklostezku na propojení, jak jsem říkal, Ivančice, Dolní Kounice. Takže my se snažíme samozřejmě něco je reálně z toho města udělat, co se týče třeba nějakých komunikací, ale bavíme se tady v řádech nějakých 55 milionů, co to město dokáže vygenerovat na investice, což je samozřejmě jako, pokud vemu třeba tady školu, která bude stát přes 35 milionů, jo, tak už bychom vlastně nic k tomu neudělali, kromě jedné ulice, takže proto se snažíme ty zdroje hledat jinde. No, takže není to o tom, že když je to naplánované, že se to nezrealizuje, ale je to o tom, jaké jsou možnosti získat ty peníze, buď to z evropských peněz, nebo z národních, aby jsme si pomohli a mohli jsme to zrealizovat. Tím cyklostezkám plánuje se návaznost i na Neslovice Krčice, protože tam je to hodně rušená cesta, jestli se plánuje třeba to lesní cestou nějak cyklisty. Já mám v gesci cyklostezky, jsme schválili na zastupitelstvu nějaký plán těch cyklostezek, jak to má být rozvětvený. Je to koncipovaný tak, aby se do každé ty obce v okolí dalo dostat na tom kole. Ty cesty jsou nějakým způsobem vytipované. Snažíme se jít po pozemcích města Ivančice, protože jakýkoliv jednání s vlastníkama cizích pozemků je problematický. Nicméně, tak jak říkali tady kolegové, je to dost hodně navázaný na to získat na to finance a to město to nemůže budovat čistě ze svých zdrojů, protože by nic jiného nedělalo, stejně tak jako například tu školu, stejně tak jako jiné věci. Takže teďka se buduje cyklostezka směrem na Dolní Kounice, za což teda děkuji mikroregionu, který získal dotaci, získal na to peníze, zařídil tomu projektovou dokumentaci. Jakmile tady ty akce budou hotové, budeme se rozhodně rozhlížet, aby to ta páteř měla i nějak přibrat. Já bych tomu ještě ten Neslovici chtěl říct, že vlastně jsem jednal s panem starostou, máme vykupované pozemky v lese, aby jsme to propojili a je už ten plán, aby jsme to propojili dál do Neslovic a už teď vytipováváme v našich pozemcích, a dostali se do Neslovic a dostali se na koleji. Prosím vás, ještě bude dotaz, jenom technická, prosím vás, vypněte si mobilní telefony nebo slyšte prosím zvuky, ano? Děkuji a paní Vršecká. To jsou místnosti, cyklostezky. Máme tady cyklostezku, než by chtěla to využívala, ale je tady cyklostezka vedoucí do Oslava. A jsou tady třeba maminy z kočárky nebo my s pejsami, takže to tolerují. Má to charakter cyklostezky. Ale třeba pokud jedeme podél Jihlav, tak tam jezdí prostě cyklisté, kteří se domnívají, že jsou taky na cyklostezce. Ale toto přece charakter cyklostezky nemá. My nestačíme, ať z kočárky nebo s těmi pejsami, nestačíme rozkazovat. A nemáme možnost prostě vozit dětičky. No, ale to tam nevolí. Na nás křičí a pukví, zvonky městí doby na těch kolech nejsou a až to v proměnutí máte třeba na zádech, tak ale to nepřijde. Tam nemůže dát, je tam dopravní značka, že zákaz vjezdu s koní. Tak proč tam není uvedeno například, že se jedná o kombinovanou stezku pro pěší, pro maminy z kočárky a kola třeba. Nebo něco jednodušší. Odpověděla jste si v podstatě sama. Řeší se tam teďka značka C9, což je kombinace cyklo a pěší, aby se specifikovalo, jak říkáte, to, že je to teda nejen pro cyklisty, ale i pro pěší a obráceně.
Nicméně všechny tady tyto společné věci samozřejmě naráží na to, co už tady mnoho lidí zmiňovalo. Bohužel to chování některých lidí je takový, jaký je, a tam to o té toleranci bude muset být. Tak to není jenom v tomto směru. Já vám dám jeden příklad. Lidi a lidi jsou, Je říkají, je to všechno v lidech. Někteří cyklisté jezdili kladem, je to pro všechny. Je to proto, před 10 lety opravdu pská cestičky tam nebude. Je tam značka zákaz s koňmi jezdec. No. Kvůli jednou pánu, co tam na té koni jezdil, kdo tam šla panitro. Potkal jsem tam ty dva malý podniky, jak tam valili, jak jsem tam pána zase říkal, přijde značku. To není pro mě, já mám bričku přece. Takže dva koníci zapřili za bričku a v pohodě, pak tam byl na motorce, vidový zákaz, ne, já jsem najížděl, přesto ta značka není. Kajde si ho, ty elektromotorky, co tam je, takže to všechno vidět, jak říká Honza, ta značka a paní směrovala se nám se. Jo, ale tak zavolejme na to měšťáky. Počuju tady máme. Dobře, tak už budeme hledat řešení. Ano, a já je taky druhý dotaz. Já neustále 10krát. Pravda, že říkám, jedná se tady o takový malý pecky. Na tom sídlišti, my tam často s těmi sousedkami chodíme s pejsami a podobně, že vnoučata tady s náma nežijí, takže sledujeme ty dětičky na tom novém sídlišti, pomocně. Ořechová, Jabloňová, a jak se řeší, Třešňová a tak dále. Tam je takové množství dětiček a víte, kde si hrají? V blatě, bahně, na štěrku, na posobeří. Tak je to ideální. Nejsou tady asi i nejsou Ivančici. Dobře, tak já se můžu doplnit, protože vlastně jsem přišla i a řešíme právě obnovu hřiště na Bříkové vlastně ve spolupráci s starostou, ano, protože právě naše děti si hrají mobilní, ano, protože nám bylo vlastně developery několikrát už slíbeno v minulých letech, že tam hotový hřiště, což se neděje, tak právě jsem se skontaktovala s panem starostem, za to děkuji za podporu a opravujeme teď své pomocí nějakým způsobem hřiště, kde pláce bydlení do svého hřbitova. Aby právě naše děti si právě nehrály v kanálu a právě to, co se chtěla i zeptat, třeba jaký tam právě ten budoucí záměr. Aby tam byly pro ty malé děti. Houpačka, nejenom fotbalový. Dobře, rozumíme dotazu, pan starosta odpoví. Jo, velkou chybou, že si ty lole, já ty oblasti říkám škoulou, protože jsou ty baráky tam, jsou tam bytový domy, jsou tam pěkný zděný byty, domy, jsou tam dřevostavby, jsou tam komunitní domy. A bylo velkou chybou to, že město v minulosti si nežádalo o to, aby tam prostě dalo jasnou povědu na developeru, že tam bude hřiště, tam bude hřiště, tam bude hřiště. My máme teďka dohodu, pan Kolač nám daroval tam nějaké pozemky, my máme domluvenost paní Wagnerová projekt hřiště, tam vzadu cílený, ten celé strouhený, kde jsou teďka ty traverzy, kde to takže tam by mělo být hřiště, máme na to studii, máme na to projekt, máme na to už i peníze v rozpočtu, tak aby se to dělat, takže tam by mělo být jedno velké hřiště. Další hřiště, další pozemky, jak končí zastavba, tam Zrimčák, tam jsou ještě pozemky u toho, tam by mohl být taky nějaký větší park, něco pro ty děti, ale je taky strašně nikdy nemilé to, že když máme tam ty popelní zemětka na vršku, jak je teďka už hřbitova, tam ještě kousek pozemku města, asi 400 metrů. Já jsem objevil a začal jsem tam něco plánovat, že by tam mohlo být to a to. Já jsem objevil se ti majitele na těch okolních dvou domů, my ty žádný dneska nechceme, my jsme se chtěli proto, že byli v klídu, my ty žádný hráti poslouchat nebudeme. A slízne to já. Udělali jsme hřiště na starém sídlišti, vedle toho bytového domu a to sami. Obrovský problém s tím, že oni chtějí mít lidé, chcou mít po práci kávičku a nechcou mít na dětské dvary. To je problém. Takže co město zase malo budoucnost, že ty developery to směrně náš, že to už být jasně, postav tady kolika to bytové plochy, ale to je hřiště. Pro mladý, pro staré je to. Takže za to, co tam bude aspoň
tam v tom rohu. Já děkuji všem obyvatelům, že se stali o ty hřiště, co by tam mohli být, zjistit si třeba jak i za tím, co jsme dali úplně málo, něco, nějaký na pískovišti věci, jsme připraveni, by tam nějaké herní prvky, jsme připraveni tam to hřiště dobudovat, tady třeba nějaký živém plotem. Takže já jsem velice rád za jakoukoliv aktivitu lidí, kterou my můžeme posunout nějakým, když to řeknu v rozpočtu, co máme na herní prvky, peníze a ty děcka tam někde budou. No, takže bylo to chybou, snažíme se to nějak dělat a já věřím, že to hřiště tam do roku a půl bude, protože je to velice pěkně namalovaný. Stejně tak, jak hřiště teďka by mělo být výukový programy a je velice pěkně namalovaný za Němčicích, jak byly ty palachy, jak byl ten čurpe za kurty a tam, kde teďka se vyčistila ten náhon a už tam v plánu a zase dotačních peněz, ne z našich, ale dotačních až 80% dotace. Krásný, takové plázmy, škola to využívala pro výuku, lidé tam chodili, bylo to veřejně přístupné, ale na večer bychom to zamčili, aby tady ty naše živlí, co tady máme, co se pohybují v Ivančicích, tak aby se tam zase to nezničili. Takže to je asi k těm hřištím. Tak a já bych ještě s dovolením. Nedá se to dělat, tak jsem tu proto, abych se na něco zeptal. Prosím vás pěkně, to věřím, že to bude starosti taky zajímat. Pokud se jedná o ulici Mřenkovou a pak návaznosti na to nové sídliště, pak tam ty nové domy jsou tam asi 4, které hraničí se zdí u židovského hřbitova. Já jenom tak nějak jsem si zjistila, že se jedná o pozemek židovského hřbitova, jestli je tomu tak či ne, a lidé si ty ploty svoje, aby tam nikdo z toho sídliště nemohl jít, natáhli si ploty až ke zdi hřbitova. Je tomu tak či ne? Poněvadž my musíme obcházet naprosto celou. Je tomu tak, máte naprosto pravdu, někdo má soukromý majetek a má ten pozemek až k tomu židovskému hřbitovu. Budete tam mít vy, ten pozemek bude váš. Pozemky jsou až k židovskému hřbitovu. A zaplotili se, aby ty lidi tam nechodili. To je jejich majetek. Kdyby to byla městská cesta, městský majetek, tak se tam udělá cesta, jsou tam nějaké zdámy, co to znamená. Ale bohužel soukromý majetek je soukromý majetek. A město nemá žádné pravomoci to, aby si to natáhli ještě tomu židovskému hřbitovu nebo ne. Takže pokud by to bylo městské majetek, fajn, můžeme tam něco dělat, ale že to soukromí. A konkrétně třeba kdyby to bylo vaše. No a to není vůbec soukromý majetek, ale patří to židovské obci. Tak se musel bude na židovskou obec, tam já jsem krátké. Dobře, máme zapsáno. Já tady k tomu mám připomínku docela významnou. Dáme se hlásí paní Cmirová už jednou. Tak se budeme pak vracet k tomu židovskému hřbitovu. Já bych měla slovo. Jo, no já si taky vlastně kolem toho tématu pořád kroužíme. Dobrý den, já si myslím, že obrovská bolistka města je právě pěší prostupnost a že bohužel prostě poslední desítky let se na to vůbec nemyslelo. A jak teda u té stávající jako zástavby, tak u těch nových projektů. A je tady strašně moc fakt kritických míst, když třeba Oslavanská, jo? Když chcete jít třeba ze sídliště do centra, musíte jít s dětma, buď přes Oslavanskou, což je vlastně strašně jako nebezpečný, tam s kočárem nebo s malým dítětem je fakt šílený. Nebo můžete jít ještě přes Kotzbergy třeba. Pak další třeba Němčice, Alexovice, tam zase ta silnice kolem Náhonu, tam taky jako pěší prostupný. Je to prostě strašně nebezpečný. A když se tady bavíme jako o rodinné politice, tak myslím, že je hrozně důležitý nejenom se bavit o vybavenosti, typu jako hřiště a podobně, ale právě i o tom, aby třeba mezi školama, školkama a nějakýma jako významnýma veřejnýma místama prostě dobře fungovala ta pěší prostupnost. A bohužel se na to nemyslí ani u těch nových projektů. Že pak, když se člověk podívá třeba na tu novou zástavbu v tom Šmoulově, tam jsou prostě postavené ulice, které vůbec na sebe nenavazují. Nebo víc další problém kolem židovského hřbitova. A prostě tady takovýhle míst je tady hrozně moc. Tak jestli by nestálo za to, aby město si vytvořilo nějakou koncepci té pěší prostupnosti a skutečně začalo i jednat třeba s vlastníky těch pozemků
a něco s tím začalo dělat. Třeba příklad, jak je ten... Toto by se dalo zpřístupnit, jo? To patří společně. Ten ústav, tak jestli třeba tam by nešlo dělat nějaká pěší propojka, pak by prostě lidi ze sídliště do centra se dostali pěší úplně během chviličky. Tam je prostě který není, prostě pěšky se musí obcházet a je to úplně nesmyslný. Nebo pak právě ty Němčice, Alexovice, tam by podle mě dávalo smysl dělat nějaký, jakoby, dá se říct, jako park, pěší propojení, který by prostě strašně moc ovlivnilo životy v pozitivním slova smyslu pro spousty lidí. Takže třeba za mě takovýhle projekty dávají vlastně mnohem větší smysl, když to pomůže být pěší prostupnosti, než jenom třeba budovat čistě nějaký jako park nebo zahradu jako sami o sobě, ale aby to bylo právě v místě, která napomůže té pěší prostupnosti. Já na to zareaguju. My samozřejmě to víme, ten problém, co se týče toho židovského hřbitova. Tam v současné době jsou vydané stavební povolení na chodník, který by to měl propojit vlastně kolem zdi židovského hřbitova přes to odvodnění, přes ten Mřenkový potok a měla byste se dostat vlastně dolů na Mřenkovou a do města. Problém je v tom, co říká starosta, že se tam pohybujeme samozřejmě na soukromých pozemcích. Takže my vzhledem k tomu, že se s tím majitelem nedohodneme, tak budeme muset rozjet asi vyvlastňovací řízení nebo něco takového, aby jsme se do toho dostali, protože ve veřejném zájmu, aby se to tam propojilo. Ale je to všechno tím, co jste říkala, tím, že se to prostě neřešilo, když se to stavilo. A teď se tahají jako horky, jako brambory, jako z ohně a je to problém, protože to není jednoduchá věc to potom zajistit. Co se týče třeba potom dál Alexovic, jak jste se bavila, že ta ulice, no, všichni to víme, že když jdete z Němčic nebo z Letkovic do Alexovic, že, kde jsou teda silnidla, nemáte kam, jako, že, tam ta propojka je špatná. My to máme samozřejmě vyprojektovaný, koordinujeme to se správou službou silnice Moravského kraje, které je vlastníky komunikace a někdy v roce 2020, já nevím, 5 nebo 7, a teď nevím, oni to mají v plánu, my jsme to měli společně vybudovat. To znamená, oni opraví tu propadlou komunikaci, že tam jedete dneska jak na moři, je to, že jo. A my bychom k tomu přistavili na tu stranu ke struze chodník, který by vlastně propojil ty dvě části. Co se týče dál, potom jako třeba u parku, jako tam je to historicky daný, že jo, tam těžko s tím v Alexovicích pohnete, že jo. Pokud to tam odbočujete vlastně pod kapličkou doprava na Řeznovice, tam prostě chodník není, anebo tam je nějaký 40 cm, ale vy ho tam prostě přes ty stávající baráky nevytvoříte, kdyby si se to tam možnost prostě z našeho pohledu není a nevidíme jakoby způsob, jakým by se to dalo vyřešit. Ale máte naprosto pravdu, že je potřeba jako tady tyto věci odstranit, i když to prostě teď je takový. No, když třeba právě mluvíte o tom, že by se udělal chodník vedle té silnice, tak já si třeba upřímně myslím, že to taky není dobré řešení, protože jako mít takhle blízko chodník vedle takhle jako rušný silnice, je to taky vlastně nebezpečný a že mnohem lepší cesta by byla třeba jít jakoby výkupem pozemků na druhé straně od náhonu, jak je zahradnictví a zkusit tam s nimi vyjednávat a udělat cestu, která bude i příjemná i bezpečná a ne prostě mít úzký chodník. Zase jsou tam nějaké technické možnosti, že jo, je tam, jestli o tom víte, je tam rozvod na vysokého napětí, že jo, na té druhé straně, jako překládat rozhodně vysokého napětí, prostě se tady bavíme o pak neskutečných penězích, navíc nevím, jestli prostě by byli ti lidi vůbec ochotní, protože to jsou za A pozemky, dneska nevím, jak se to jmenovalo to, dřív to byly stavební stroje, že jo, dneska jsou to soukromé firmy, jiný jmenují se jinak a samozřejmě jsou tam stavební pozemky, které mají nějakou hodnotu, že jo, na té druhé straně, takže už ten samotný jakoby výkup a ta dohoda s těma lidma, nevidím to úplně, že bychom se nám to podařilo a ta silnice se může odstínit, jo? Já se nebavím o tom, že bychom udělali chodník a 15 cm obrubník a tím to skončilo, jo? Tam se bude muset udělat nějaký dělící prostě prvek, aby, jak vy říkáte, se předešlo tomu, že když budete dítětem, tak aby vám neskočilo do silnice. Jako... Tam to místo není právě, to by se museli jít do toho návodu. No však budeme do toho návodu. No a to je právě špatně. Jo, protože ten návod má nějakou kapacitu, ale dobře, to teď jenom... Možná já bych to ještě zkrátila, promiň já, že aby jsme se nezasekli vždycky u jednoho dotazu, aby jsme to zvládli, že
Už máme tady blíží se 6. hodina, ještě máme nějaké úkoly. Já bych ještě tohle doplnil. Já jsem říkal paní Směrové dvakrát. Já jsem velice rád, že probudila tady spící to, co tady vlastně ona říká, je naprostá pravda a že jsme to dáme za spolu a mělo to řešit dál. Tohle to jsem velice rád, že jsme všechny komise životního prostředí, které se nekoná a slíbil jsem jim a budu to dodržovat, že veškeré projekty, co se v době budou v městě Ivančici dělat, budou přesně, ať se na tom vyjádří, protože mají na to úplně jiný pohled, mají na to úplně jiný oči, protože tomu rozumí, že se staví volební orgán na města Ivančice a tohle bude. Pokud ty jednání, já jsem s vámi hovořil o to, že jsem už jednal i s krajem o propojení přes ten Hlukák, jak se tomu říká v Ivančicích, a vůbec kraj není ochoten tohleto pustit, letět se 2 metry kolem zdí, třeba kolem paní Ajkové, ale ty jednání máme za sebou, ale jak říkám, ona to nátlačí, pokud tam bude další nějaká možnost vyjednat prostupnost, takže jo. Ale naprostá pravda je, že to zaspalo a to říkat asi těch 55 let a ty cesty se vydávaly realizovat a pokud se tady něco povolovalo, tak to mělo být jako celek, komplex a bylo jsme městě na dospělí, na starší, na děti, na bydlení, ale bohužel ty developeři, kteří jsou koupili ty pozemky, pozemek chtějí vytížit do maxima a na tyhle veřejné služby a veřejné místa bohužel. Tak to doplňte. A jenom v návaznosti vlastně k té spolupráci, jak se teďka pan starosta zmínil, ono je to třeba těžké, co se týče komunikace s městem, protože třeba já jsem osobní zkušenosti, neznám třeba vazby, jakoby nejsem rodilý tady Ivančák, jsme přistěhovalí, zhruba žijeme 10 let, porodila jsem to obě 2 děti, ale člověk se snaží navazovat kontakty, ale vždycky, když jsem se obrátila třeba na městský nějaký odbor, teď nemyslím jenom životního prostředí, ale rozvoj města, nevím, jestli tady odbory přesně paní Valentová a tak dále, tak dva odbory jsem kontaktovala a vždycky neúspěšně. Jo, že to je trošku takové těžké pro běžného občana, ta komunikace, jo, mi odvěceno, že v podstatě to teď by se muselo něco. Já bych chtěl jenom říct, že jsem reagoval na že díky je někdy složitější, ale o to víc jako už mě někdo, že jsme se domluvili, řekli jsme věci. A tohle to ale zase chybou to, že třeba jednáte s těmi úředníky a už to nedáte najevo. Já když třeba píšu nějakou na kraj nějakému úředníkovi, můžu kopii hejtmanovi. On to nečte, ale ten úředník aspoň ví, že ten hejtman o tom taky ví, tak se o to možná o to i snaží. A neříkám to, že poslat kopii mě jsou jenom hlavníkovi, ale je to taky rozumný, protože oni někteří úředníci si taky udělají to, co se jim hodí a jsou to jenom zaměstnanci. No ale právě, je to jejich práce. Jo, vemte to, že v podstatě, když jsem kontaktovala vás, tak musím říct, že opravdu se ráda za tu spolupráci, ale když jsem se snažila tak kompetentní osoby na konkrétní kteří v podstatě jsou odpovědní za tu práci, tak mě v podstatě odvětí muselo by se, mohlo by se udělat, ale muselo by se to, spíš mi řekli 10 důvodů, proč to nejde, jo, že v podstatě přišlo mi jako ten dojem, že místo, aby tady byli v podstatě pro tu spolupráci výkonu svého povolání, tak v podstatě, jo, je to strašně těžké, takže věřím, že třeba většinu dotazů běžných občanů o to odradí, že člověk opravdu musí se, jo, propojovat. Děkuji vám velmi. A myslím si, že toto je oblast, kterou bychom mohli dále jako řešit na dalších platformách. A když se to taky napíšu. Jinak prosím vás, to, co tady dneska zazní, tak všechno tamhle Emma zapisuje, dále se bude řešit. Nejsme tady teďka v tom krátkém čase, aby se hnedka vyřešilo a aby se na to dostali odpovědi. Jo? Já nechci být tady nějaký zlý pes, že to vás někdy jako utnu, ale proto, aby jsme se dostali k dalším jako věcem. Jo, takže děkujeme za všechno. Co nestihnete třeba potom říct, tak nám potom zároveň napíšete. A prosila bych trochu jako krátce, odpovíme, nebo to budeme dál řešit. Tak tamhle se hlásila paní v modrém. Dobrý den, já jsem Koudelková. Hrozně tady tleskám maminkám, že se aktivizují, že se zapojují. Chci jenom říct, aby, tak jak říkal pan místostarosta, se pak netahali horké brambory a dodatečně řešili problémy, jestli by nebylo lepší zlepšit
informovanost dopředu občanů, aby právě občané mohli přijít s návrhama, zapojit se, mít praktické připomínky, jak vidíte, že to vůbec není od věci, aby měli čas se k tomu vyjádřit. Vůbec nikdo neznevažuje vaši práci, ale hrozně vázne komunikace. Já pocházím z Hustopeč, které jsou menší než Ivančice, mají 7 000 obyvatel. Tam je ta informovanost taková, že občané vždycky vědí, takovýhle je budget, jaké máte návrhy, co vás trápí, zapojte se, napište, pak se o tom hlasuje, ano, participace, pak se o tom hlasuje a všichni občané jsou pozvaní na důležitý a zásadní jednání. Mají právo a možnost do toho zasáhnout, říct své připomínky a pak se ta věc odsouhlasí. Je to průhledný, nikdo nemůže říct, tohle udělaný za zády, tohle se nám nelíbí a dodatečně už s tím nelze nic dělat. Takže možná jenom inspirace zlepšit informaci dopředu. Dovolte, řekla, že ano, můžeme dále jednat, co se týče participativního rozpočtu. Já osobně jsem taky pro tu participaci, komunikaci. Ale jsou věci právě, které jako se prostě musí udělat z investičního charakteru, co aby tady jsme vůbec mohli jako žít. A to jsou věci, které bychom si chtěli a chtěli jsme, které si přejete. Ale samozřejmě se tímto budeme jako zabývat a může to být i s jedním opatřením auditu Family Friendly, jako informovanost občanů a komunikace s občany. Na druhou stranu bych taky zmínila, trochu mě mrzí, že občas tady to setkání s občany je. Teď vlastně skončil projekt, co měl mikroregion a právě na participaci s občany. A probíhaly ve všech obcích mikroregionů, což mikroregionu je 15 obcí, setkání s občany. A v malých obcích tak přišlo třeba 10 lidí, 20 lidí. A když bylo setkání v rámci toho projektu, bylo to taky jesenový a bylo to někdy na jaře, nevím, a přišli 2 lidé. Měli jsme dotazníky v rámci koncepce rozvoje města, měli jsme dotazníky už předtím z toho auditu, měli jsme dotazníky v rámci teda, co dělal mikroregion ohledně toho rozpočtu a byly teďka naposledy dotazníky v rámci rodinné a seniorské politiky. Propagaci se snažíme dělat velkou. Já děkuji paní ředitelce tady z Brněnky, že když se na ně obrátíme, že jí odkazy posílá přes jejich informativní systém, aby to šlo rodičům. Takže tímto bych se ráda dále třeba jako zabývala, protože někdo řekne, že je informovanost malá, ale teďka tak bylo jako letáčky, bylo vlastně videospot na kabelovce, bylo to v teletextu, šli to přes ty školy, šli to teda jako i poštou, koho máme, prosím? Přes telefon, kolik to šlo, jo, takže to je jenom jedna věc, že jako chceme se zapojovat, já jsem velmi ráda, že tady jste, že to všechno jako zaznívá a budeme na tom dále pracovat, jo, děkuji, tady ty se myslím hlásila. A zažívám tady takové déjà vu. Takováto schůze podobná, když pořádala se, že se konala kdysi dávno ještě za starosti Adama, bylo to v 7. domě a tam jsme řešili otázku stěhování směrek Muzea Brněnská do Rajhradu. Dělali jsme petice, jeli jsme na kraj za hejtman, za nějakým pracovníkem tam a dělali jsme různé prostě zábrany, aby se to muzeum odstěhovalo. A teďka hrozí vlastně, už je to rozhodnutí. Je to po mnoha letech, že muzeum Brněnska bude v Oslavanech na zámku. Na to musím odpovědět. A jako myslím si, že sice je výborný, že bude památník Alfonse Buchy a všechno, ale Alfons Bucha se taky kamarádil tady s těma vlastně pracovníkama muzea, určitě by nebyl rád, že jako on byl jediný jako zástupce, dá se říct, kulturní, tady ty muzeální činnosti.
takže myslím, že kdyby tomu oni mohl promluvit, kdyby žil, takže by taky nebyl rád, že vlastně tady dá vzniknout jenom čistě památku. Ano. Tak paní Malá zmínila, to byla tenkrát tvorba vize města Ivančice, byl to rok 2005. A to roku 2005 vzniklo spoustu námětů a inspirací, které se postupně pořád jako na to pracuje, z toho jsou některé věci i koncepci rozvoje města. A potom jsou takové jako věci, které se narychlo změní a to bude mluvit pan starosta. Tak tahle informace, kterou vydali, že se muzeum Přemysla je pravdivá asi tak částí. Když se muzejní sbírky přestěhovaly, jednám s komisí historickou kultury pan Marovce, paní Jelinková, který považují za ty nejlepší, co ty jedni z těch nejlepších, co Ivančice mají. Ta pro Ivančice byla celá rána docela velká, protože Ivančice neměli kam ty sbírky dát. Zbyli tady 4 pracovníci muzea, kteří sídlili v Echotexu, v soukromých prostorách. Sídlili tam několik let. Poté, co byl zvýšen nájem, tak se přešli do budovy krajské organizace, že Muzeum Brněnska je krajská organizace a platí kraj. Takže byli asi 6 let v budově bývalé středoškolské školy. V této budově zase muzeum, nebo se budou plně výuka, všechny třídy budou plné, takže dětská tam se bude vyučovat, nebylo kam dát. Město Ivančice bylo osloveno, aby tyhle pracovníci někam umístilo. Do té doby, než se vybude paní Alfonse Muchy, a kraj počítá s tím, že tyhle pracovníci budou zaměstnankyně, budou obsluhovat paní Alfonse Muchy. A ve spolupráci s krajem, nebo ve spolupráci, že my budeme mít prostory, kraj dodá pracovníky. Tyhle pracovníci chtěli někam na ty 3-4 roky někam zase dát, než je dáme do našeho budovy Alfonse Muchy, s tím, že je deklarovat zastupitelstvo, že víc bude do dvojky, jak se říká, do Veselňáku, tam bude to a pracovníci toho muzea. Město Ivančice nestihlo, měli jsme několik variant, mohli jsme je dát do Bílopavlovskou díly, mohli jsme je dát do budovy bývalého Korusu na náměstí. Jednalo se s krajem, město Ivančice nestihlo koupit tu budovu tak, aby se stihli realizovat, že se chtěl stěhovat v červnu. Přišla nabídka z Oslava, aby tyhle pracovnice o tu částečnou dobu byly v Oslavě. Já nemám nic proti tomu, že tyhle pracovnice jsou v Oslavě, protože mají zámek, bylo pěkně sparvené, mají nevyužité prostory. Jsou tam 3 kilometry dál, tyhle pracovnice se jedná se pouze o pracovnice a mluvil se s panem Federem včera, takže muzejní sbírky zůstávají nadále v Radihradě a pokud Ivančice získají nějaký prostor, což je asi odpovídá prostoru, jestli znáte Diverznou park, nebo naproti autobusovou nádraží, ta velká budova, co tam byl výkup, tak takové prostory by se potřeba do sbírky tam dát. Takže pokud Ivančice získají takový prostor, tak sbírky z Radihradů budou zpátky. Já nevidím nic na to, že spolupráce kraje, Ivančice, Oslava si myslím velice dobrá. Myslím, že jsme malé region na to, aby jsme se dohadali, co je. Tyhle ty pracovníci, kteří jsou zaměstnanky krajského úřadu, zůstávají na zámku Oslavané. A poté, až my tady bylo přesídleni k nám do památníku Alfonse Muchy, aby řídili novou výstavu Alfonse Muchy. Takže není žádná připravena, že by muzea Ivančice se stěhovalo jako do Ivančice, nebo sbírky vyšly do Oslava. Sbírky zůstanou pořád naše, ale budou všechny v Radě. Akorát ty pracovníci zaměstnanky krajských úřadů jsou Oslavané na zámku. Já to nemám písmené stíly nebo editační prostor, kde nás požádá na jiné konstací. Nemáme na tom Oslavaných, tak já si myslím, že to není žádný problém tady bude Ivančice. Ale oni třeba mají i svoje výstavy jako jináčí než ty Muchovy, a ty byly kde teda? Ty muzea, tohle to samozřejmě plánujeme v tom, bylo jim nabídnuto, že spodní část by se domů vinárna a myslím, že na to docela shoda. Když se přebudovali, tam by mohli se krásně, tam asi 5 sklepů, pěkný, tyhle to suchý, byli jsme tam měřili i velikost. Tam by, a i ty pracovníci jsme tam měli tam požárníky, měli jsme tam i práce, měli jsme tam prostě všechno. Takže ty prostory jsou na to vhodné, a když zastupitelstvo města ustanoví, takže tyhle ty výstavní prostory, které můžeme mít tam, pod Veselňákem, kde je přístup uhlíkových zóny, a tyhle ty výstavní prostory se přímo nabízí, aby tam bylo. Ty prostory jsou tam velký, čistě teď se osvětlí, a tyhle ty prostory by tam mohly být, a tyhle ty naši budou, tak to Svoboda.
další věci by se tam mohly vystavovat. Ale takhle si myslím, že máme zastupitelů, že to naplánované, takhle si myslím, že by to mohlo být. A pokud děvčata budou bydlet 3 kilometry vedle a pokud jsou tady, tak si myslím, že to není tak velká vzdálenost. Ale já říkám, tak pokud něco budovali, tam prostě v Oslavanech byla volná místo, zvolky tam jsou, mají tam víc prostoru. Já si myslím, že je to dočasné, ale hlavně je to ideální stav. Dobře, děkuji, pan Večeřa. Děkuji. Jenom jsem se chtěl zeptat, jak se počítá s využitím synagogy? Tam by taky byli možný věcný výstavy pořádat. Už několikrát už se ty plány jako změnily, pokaždý se řekl, že tam bude něco. Pane Večeře, mám kladívko v roce 2017, kdy bylo samozřejmě od toho přestavba synagogy na knihu. Synagoza jsem udělal, v synagoze jsem udělal to, že se spravil strop, odboralo se to patro, co tam bylo, že si udělali tak na to. Nabízejí jsme i k muzeum, Brněnského muzea, aby prostě ty prostory nevýstavní. Neprošlo to. Jsou tam plány zhruba za velké peníze na tu přestavbu, na tu knihu. Čeká se na nějaké dotační titul, co by mohlo být. Ty další fondy jsme na to nachystení, ale zatím to neprošlo a prostě synagoga, pokud ty výstavní prostory by se tam nabízeli, tak je to taky možnost. Je to možnost to tam dát, kdyby něco uchopilo. Budování města, parkování je tam relativně to, bylo by to značky ideál, nabízeli jsme i židovské obci, aby se to vzali, nabízeli to kraje a prostě nikdo to nechce. Ne, že to nikdo nechce. Ono není jenom to vybudovat, a potom to provozovat. A já vlastně, když ten desetňák se evakuuje, protože stejně ten desetňák je náš, jsou rád, že se nám podařilo to takhle dát zase zpátky do života. Já věřím, že odpadněl, protože už nejednáme s konkrétní zájemcem, bude otevřená restaurace, budou tam se svatby, budou tohle dělat. A dole, kdyby byly tyhle prostory vystavěné, pro mě to daleko lepší, než kdyby tam byla vinárna, nějaká diskotéka nebo nějaký upěvý opět, kde vlastně celé, jak se to spravilo, ty pískovce, zase by to bylo totálně zničený. Jo, takže pro mě to daleko lepší, kdyby se prostory bylo tam. A co si nekogo, je to varianta. Ale zase, to budeme asi, když by nějaký titul byl, jdeme do toho, ale zase se pak o to starat a energetická náročnost tyhle budovy je značná. Víte sám, když máte staré stavby, když to jenom podvrčí a tyhle udělat tak to. Takže zase nedogo i na to projekt čekáme na nějaké titul, aby jsme třeba tam dali tu knihu, co je na sídlišti, předělali a třeba zase tady zpěčku, která zoufale chybí na té sídlišti, protože to byla bývalá výstavba, tak samozřejmě se počítá se školkou, máme jednání, to bylo tady tu školku tam postavil a ty jednání jsou, ale ty 2 třídy nebo to jedno patro, který bylo bývalý školce, tak knihovna se přesunula do centra města, myslím, že to bylo fajn pro všechny, ale chybilo. Děkuji. Mě by ještě zajímala jedna věc. Vy jste vlastně ustavil teďka tu komisi životního prostředí, což má být jako poradní orgán rady. A my už jsme se teď sešli 3krát. Ale co si myslím, že je strašně důležitý, abychom komunikovali i s váma. A co bych vás chtěla tímto požádat, tak jestli bychom mohli mít vlastně pravidelný schůzky té komise s radou, aby byste nám jednak prezentovali ty vaše záměry a my si k tomu mohli nějak vyjádřit, anebo naopak, abychom my vám mohli prezentovat ty nápady, protože ve chvíli, kdy my se budeme scházet samostatně a jenom napíšem zápis, který k vám přijde, myslím si, že z toho vlastně získáte třeba 20%, než kdybychom se prostě sešli osobně. To byla ta poslední věc, co jsme asi nekomunikovali, já vím, že jste se sešli a já jsem se ptal, že to starosta si od vás nějaké papír, protože se sejde komise kulturně historická, to na Moravcu, tak máme 3 A4 a děláme podle toho a dáváme to do rady a máme tam zápis komise ty a komise doporučuje a to, takže my budeme jenom rádi, když zástupce komise jedno třeba za měsíc přijde na radu, dávat, budete nám mít nějaký zápis, určitě spořídíte, dávat ty zápisy a posílat to jako návědově rady, když si jak poslední výbory nám posílají, co by chtěli a co nechtěli, tak my teďka ani odpovídali technické služby, podali OSMAP, až jsme mít, tak se vždycky sedneme jedno za měsíc, za 2 měsíce, řekneme, co kdo udělá, napíše jeden to a je tam napsána vedení města technické služby.
Takže pokud ten zápis bude součástí rady, rada vlastně bude jako bod jednání a pokud za námi jednou za měsíc přijdete některá z členek, tak bude jenom rádi a my zase ze zápisu rad vidíte, co se dělá nebo nedělá, takže budeme jenom rádi. Takže tak jeho komunikaci nezručíme, je nám bude potřeba zápisy a budete třeba se zároveň nastavovat a tohleto. Nebo podle nás to třeba Polina Fluka, no, musíme to komunikovat mezi sebou, protože jinak fakt to nejde. Takže, jak říkám, a jsme také zváni na komisi historickou, takže kdybyste mi vaši komisi, tak někdo za námi kazoval, já myslím, že by tam měli být teda ideálně všichni. Protože jestli vy očekáváte, že to bude dělat zadarmo ve volném čase, tak já potřebuji vědět, že ten čas prostě budu tomu věnovat a někam se to posune. Jinak já opravdu to čas nemám. Ale to řekni, že jste to neočekávám, že nám budete dělat. Vy jste projevili zájem na něco z 19. Vy máte to zasedání někdy v 5 hodinách odpoledne, jak máte čas. Já říkám, že to někdo za rady dojde a pokud vy budete si přijít na radu, tam budou všichni členové rady. Takhle to myslím. Já neříkám, že zase všichni členové, že prostě tam někdo přijde. Já taky vlastně mám toho volného času docela málo, tak se snažím, aby tam si někdo aspoň na těch komisích byl a potom vlastně, aby to celá rada projednala ještě nápis. A jak říkám, bylo by ode mě strašně pokrytecké, kdyby jsme něco budovali a potom máte vyslyšet váš hlas. To asi by bylo věci úplně zbytečné. Zaprvé vás by to nebavilo, mě to nebavilo, já si to dělám, aby ta věc něco stála. Ne, aby jsme prostě dostávali právní slát. Já bych se vrátil k tomu židovskému hřbitovu. Tady zaznělo něco, že už je tam nějaký projekt na chodníček, něco přes ten Řenkový potok. Tam ten malinkatý pozemeček, který sousedí s zdí židovského hřbitova, patří Cihelně. A Cihelna chce od města teďka nějakou část pozemku. Tam se nabízí jako směna, že jo? Když vlastně oni by to nechtěli jako kdyby poskytnout, tak město jim nebude ochotno poskytnout to, co chtějí vlastně oni. Tam není problém s Cihelnou. Je problém s tím, že to zaplatil vlastník sousední nemovitosti. Rozumím. Ale to nepatří jemu, takže tím pádem on to v podstatě nemůže udělat. Jasně, tam bylo to, že ta Cihelna, protože jsme byli jako stavebníkem jako město, že město má větší páku, potom, jak jsem říkal, už potom nějaký právní postup, jako ty věci. Že ta Cihelna, oni mezi sebou mají, já to pak nevidím, obchodní nějaký určitě, jako říct niance, ten pozemek byl něčím tam neviděný, to neviděli, že se kupovali, ta Cihelna to neprohlásila, jo, a teď mezi sebou se takže to má nějaký spor. Soudně štuchají a my do toho nechceme jako vstupovat. Jestli je to takhle, tak nechceme rozumím. Spory jako ale je to zajímavá myšlenka, protože ten pozemek, který po nás chtějí na staré sídliště, aby se rozšířili pozemek bytového domu, tak je to zajímavá myšlenka, to směnit, aby jsme měli větší páku na to, že něco za něco. To je zajímavá myšlenka, určitě se tím budeme zabývat. Tak, máme ještě nějaký dotaz? Mám ještě dotaz. Před Žižákem právě byla vždycky cesta, která vedla z Břenkovky až na Brněnku. A potom, když ten Rybčák tam začal stavět ty svoje baráky, tak tam nadělali právě ty ploty až k té zdi a teď je to teda taky neprostupný. Tady udělá, když jsem tam byl se podívat, je to zase soukromé věcí, pan Rybčák to zadělal. Jestli by nebylo vhodný teda, nebo možný s tím Rybčákem ještě nějak teda jednat jako město, aby když teda ne za Žiďákem, tak aspoň před Žiďákem ta cesta, aby oni se do toho nového sídliště nějakým způsobem dostali. Aby nemuselo se to obcházet až úplně okolo Cihelny. To je úplně panoramé. Tak my to máme zapsáno a bude se to dále řešit. Tak, uplynuly 2 hodiny. Já vám velmi děkuji za vaše dotazy. Ještě ale nekončíme, tak poslední. Ještě doposlední. Takže ještě, jestli je teda nějaká možnost dostat nějakou dotaci na to, protože před několika lety město nabízelo, že nám dá kompostéry. Ale protože nedostalo asi dotace, tak ty kompostéry pořád jsme nedostali. To bylo ještě před covidem, že jo?
Takže taky ty lidi, když teda v těch rodinných domcích mají teda ty odpad, biologický odpad a nemají třeba ty pohranice, ty bio, tak tenkrát nabízelo město kompostek. Teda já mám to odpovědět. Nabízelo to město, nabízelo to mikroregion, byla na to teď dotace. Nevím, jak je to teďka, jak se zpracovávají nebo ne. Nicméně, když jsme dělali dotazníkové vyšetření ohledně těch popelní z toho systému do, tak tam právě tady ten zájem o té kompostéry moc velký nebyl. Jo, tam neříkám, že tam nebylo žádný, ale bavíme se o tom, že tam byly řádech jako stovek, když byl tým modelí popelnice, a ty kompostéry byly řádech do 10 kusů. Nicméně je to dobrý podnět, můžeme se o tom pobavit. No ty kompostéry jsou pořád jako vyhlašovaný nějaký dotace. Já jsem rád, že se tím mikroregion bude nosit kalendárnosti. Takže to je mikroregion, že to je mikroregion, potom to bude nebo zavést. Že stojí Menčice, koupilo zhruba asi před 500 popelnic, ne biopopelnic, svážíme bio odpad v rámci poplatku, který neplatíme, těch 700 Kč. A někde v obci takhle, že ten bio odpad se sváží a ještě jsme koupili popelnice nejde. A my jsme byli rádi za to, že ty popelnice jsme koupili, protože samozřejmě ten odpad bio, a už tam nepatří, patří od normálních popelnic. A tenkrát byly ceny zhruba 12 Kč za odpad z popelnice, jak se říká, a zadarmo byl ten bio. A teď už samozřejmě končila doba dlužnosti, platíme to 450 Kč, takže náš ten bio odpadu stojí asi 800 000, jenom 800 000 jenom za uložení. Takže ale ten nápad, který ještě bude pro kompostu, nebo nějaký náměstí, a kdo bude chtít, tak protože se ty komposty daleko lepší, než tu spadový rybníky, tak se aspoň to zpracuje, udělá se to. My jsme jim měli dopadli, jak mít 2 komposty, které jsme si zakupili, se pochování, že je to potom zpracovalo, to tady do země, a to asi nebyl čas, takže ty máš času dost, já bych k tomu doplnil, že prostě ideální odpad, ten, který tady jsem pamatoval, asi jsem nebyl. Dobře, tak děkuji. My jsme se, prosím vás, dneska sešli, ještě tady jeden dotaz, diskuze setkání s občany z vedení města v rámci auditu Family Friendly a teďka ještě teda se hlásí pan Surovčík, tak než mu dám slovo, tak jenom ráda, že jste ještě neodcházeli, protože na závěr bych chtěla se domluvit, jaké kroky budou dále, jak to bude dále probíhat, jedna věc. A tamhle jsou připraveny flipové papíry, kde jsou různá témata, abyste nám tam napsali, co byste si přáli, co si přejete, nebo co se vám třeba i líbí, či nelíbí, abyste s tím dále mohli pracovat. Jo? Tak ale opravdu poslední dotaz a vymyslíme určitě nějakou platformu, na které by prostě probíhaly další dotazy. Já bych se jenom chtěl vrátit k tomu rozvoji města, když už jsme tady ohledně toho, jak jste tady prezentovali tu výstavbu vlastně té sportovní haly u té školy. Tam možná jsem špatně poslouchal, ale tam ta stavba ztroskotala a plánuje se ta výstavba řádově v jakém horizontu? Proč na to budou vyhlášeny dotace? Dokud na to nebudou vyhlášeny nějaké dotace minimálně z 60-70%, tak to město nebude schopné to ufinancovat. Dobře, takže vlastně čeká se, jestli bude dotace, a když nebude dotace, tak to nebude. Ano, všechno. Tak. Takhle, můžeme se samozřejmě potom jako město, pokud se zastupitelé dohodnou, pobavit třeba o financování formou úvěru, ale to je až ta poslední varianta. Tak a potom tam Jardo prezentoval, že by tam vlastně ještě měly vzniknout nějaké odborné učebny na té základní škole Tomáše Garrigua Masaryka. A to budou nový prostory, anebo se to vybuduje ze stávajících třeba tříd a sníží se zase počet prostě žáků? Ne, tam jsou dvě úplně, paní ředitelka už nám řekla, a tam jsou dvě úplně nový učební a dvě učební se přebudovávají. Ale je to zase o tom, že to nebudou kmenový učební, protože ta kapacita těch škol se váže na kmenový učební, ne na odborní. Je to teda takový Kocourkov trošku, že... Takže dojde nebo nedojde ke snížení počtu žáků? Ke snížení počtu žáků určitě nedojde. Tak. A ještě jeden dotaz.
město prostě čeká, když se vypíšou nějaké dotace a tak dále, to je logicky, když nemá město své finanční prostředky na to, aby realizovalo nějaké výstavby a záměry, tak já se zeptám, je to asi tak 3-4 roky, co vím já, tak se městu Ivančic nabídl jistý pan Vladář, který tady chtěl vybudovat hřiště a bazén. A co vím já, tak jednal jakoby s vedením radnice, tedy minimálně s Milanem a s tebou, Jardo, a nabídl vám, že by vybudoval tyhle ty věci na základě za svoje náklady. Chtěl po městu jenom čistě pozemek. Tak proč, jak to dopadlo, proč mu město nevyšlo vstříc? Proč to nevíme? My široká veřejnost. Který chtěl budovat, co já vím, bazén jsem neslyšel, ale kluziště a chtěli budovat poloviční kluziště ještě normálně. Chtěli budovat tohle kluziště na Rejně, vlastně tak, jak je Břetovčů, jak je ten telový, tak tam chtěli budovat kluziště, tak tam bylo. Jelikož pak přišel to, tak to se celý stoplo a jelikož vlastně jsme mu nabídli, že tam teda ne, že tam je jiná koncepce, že by tam mohli ten bazén do budoucna a navazovat, které je teď namalované, ale to říkám, nabídli jsem pozemky za Alexovicích u školy, kde je ten malý zimní stadion, nebyl to velké stadion, byl to stadion 20x10 metrů, takže pídí. Takže jsme mu nabídli pozemky zdarma za kurty, tam, kde se to uklidilo, a tam, že by to bylo v Němčici, kde jsou parkovací plochy, protože se už tady tam ta umělka se postavila, tam na tom zůstalo se tam kurty a bylo by tam centrum sportu a tam by to mohlo být. Tohleto odmítl, který trval na pozemku na teréně, kdyby nám to rozhodilo celý ten koncept, který je tam namalované, tak jsme řekli, že tento pozemku nabízíme a říkají z obrácené města. V Horátě se bude naslavaný, tam to taky ještě není, ale já když si spočítal jako podnikatel ekonomickou návratnost tohoto projektu, tak nevím, co to stálo, ale když ještě vyletěly ty ceny energie, tak jak vyletěly, hodina zimního stadionu třeba stojí 8 000 korun, tak když jsme tam byli v zimě hrát hokej, tak to jednání se to skotalo, ale jednal se mnou, s Jardem a s panem Sládkem a takhle jsme byli všichni tři u toho, protože vždycky jsme jednali, jak se byli minimálně do dvou, ale u toho jednání jsme byli všichni tři před 4 roky a přišel covid a pak ty jednání se dál nepokračovaly. Takže pokud by byl zájem ještě co dělat, není, máme ty nové vedení, můžeme přijet na zastupitelstvo, můžeme přijít tento program udělat a Laďo si zastupitel, můžeš třeba to rozjednat a můžeme za zastupitelstvo probrat, ale v okamžiku, když mě někdo, nabízí něco zadarmo, jehož tomu státe pozemku, já už jako dávám pozor, protože zadarmo mě v životě nikdo nic nedá. Tak co vím já to ještě dokončím. Co vím já, on chtěl po vás pozemek s tím, že to postaví, bude to provozovat. Čili pro občany by to mělo určitý přínos, protože já vím o tom a mluvil jsem s tím člověkem, měl tam být menší bazén, řekněme jak v Nové Vsi, a menší zimní kluziště. Ano, nebylo to plnohodnotné kluziště jako v Rosicích. Ale myslím si, že město Ivančice nebo občané by to využili. A jestliže my tady pláčeme nad tím, že máme málo sportovních ploch, hřišť a hal, tak odříct takovýhle prostě projekt z mého pohledu je hřích. To je za prvé. Za druhé, v Oslavanech už se to staví a staví se to prostě i s fotbalovým hřištěm. Takže a vy potom tady argumentujete tím, máme cyklostezky, tak se propojte a zajte si do Oslav. Tak to se mně prostě jako vyhodí. Tady někdo přišel s tím, že na kávíze před 10-12 lety, když se někdo starosta, tady přišel ten pán, tenkrát, co okupoval potom Oslavonice, jim to udělal stavně v závěru, což jim pan biskup se jmenoval nebo takové, že v Ivančicích postavili bez nějakou strašně velké homosál, sliboval na peníze, na fotbal, město bylo čestný občanství, pan Borec stejně skončil v base, zavřeli, ale není nic. Pokud jsme třeba vykonali před 4 lety, že jsme nedotali... Tohle není argument, to, co říkáte. To je úplně něco jiného. Vy jste to odbočil. Já jsem zvyklý, že mi nechám paragraf. Já vím, ale vy se bavíte o tom, že nějaký pán tam bez nějakou něco dělal a tady toto je úplně o něčem jiným. Prosím vás, vraťme se zpátky. Takže pokud tady u toho jednání jsme byli oba dva místostarostové a já, pán chtěl nějaký pozemek někde, a rada města tenkrát jsme řekli, dávno jiné pozemek, postav si to sám. My jsme neřekli ne, ale ne tam, kde chtěl on. Takže jsme byli, a pan Sládek ti to určitě může lidem potvrdit. Já se ho zeptal. Určitě se na to nezapomněl. Takže takhle jsme ukončili tento, že tento pozemek říká, dobře, já si to rozmyslím, pozvu sám. Přišel covid, ale to spadlo.
tak já další jednání s ním nebylo. Dobře, a já se zeptám, vy jste to zavrhli jakoby radní a rada, proč se to neprojednalo na zastupitelstvu, anebo proč se prostě neparticipovalo i s občany? No co jedna, nepřišla žádná studie, žádná vize, nepřišel co... Vy jste mu to neumožnili tu studii ani udělat, když jste mu nenabídli pozemek. Tak. Hledáš něco, co není. Vrátím to zpátky. Jedná se o to, že takový náměty a návrhy hodí dnes a denně nějaké. Kolik jich máme? Třeba řekneme, ať přijdou za mnou, jako třeba za radní nebo jako za ředitelkou, hlediska volného času, já vždycky říkám, tak udělejte nějakou studii, dejte nějaký návrh, budeme to společně řešit. A nikdo nepřijde. Přijdou i občané někteří, jak je tady všechno jako špatně, a říkají, pojď se do něčeho zapojit. Už třeba jako nepřijde. Já bych chtěla, abychom se prostě jako domluvali a ne co by bylo, kdyby bylo. Co se týče toho koupaliště, který zmínila paní Holá, v roce 2005, jak se dělala ta vize, jak se tady zmínila, tak tam, jestli si vzpomínáš, že jsi tam byla, tak samozřejmě přišli lidi a bylo to téměř 20 let. A přišli tenkrát koupaliště. Potřebujeme nutně všichni koupaliště. Ve finále, protože jsme se tomu věnovali, to bylo víkendové setkání. A když jsme měli spoustu námětů a potom Lepínkovou a vyřazovací metodou a podobně, tak to koupaliště zapadlo úplně do zadu. A spíš chtěli lidé, aby byl zpátky městský rozhlas, protože v té době se vůbec jako žádné informace nevysílaly, což se teda splnilo. V té době se začalo mluvit o tom, že aby byl lépe přístupný park. A to tady to vedení města ještě vůbec nebylo, to 20 let. Nebo bude to, že jo, příští rok 20 let. Takže jsou věci, které se jako bavíme. A na dalších setkáních, co bylo i v tom roce 2017, opět zaznívalo, že chcou více informací v městském rozhlasu, že chtějí třeba více jako nějakých setkávání, aby teda byl prostor pro klub seniorů, aby mohli se někde jako scházet a dělat si svoje aktivity a další. Takže jako přijde se vždycky jako to není. Ale opravdu jako musíme ty věci dělat jako společně. A ta rada je tady třeba na 4 roky. Za 4 roky se to zastupitelstvo mění. A jsou prostě věci, které se musí jako vyřešit. Můžu ještě dotaz? Já dost často chodím na městský úřad i s dotazama a nabízel jsem pod Jakubem, my tam máme na pravé straně, jak jsou garáže, tak tam máme takové jakýsi naše odstavné parkoviště. Je to asi pro nějakých 6 aut a rozjíždí se tam blato. Tak jsem říkal, a byl jsem na stavebním úřadě a mluvil jsem i s panem Janíčkem, že bych to sám udělal, jenom když mě dá nějaký materiál, že bych tam udělal třeba zámkovou dlažbu nebo nějakou dlažbu, aby se to nerozjíždělo dál. A víte, jakou jsem dostal odpověď, že kamkoliv se postavím v Ivančicích mimo parkoviště, tak a teď se oháně nějakýma zákonama, že je to nepřípustný a že může na mě poslat policii a budu ještě pokutovaný za to, že parkují tam, kde se parkovat nesmí. Zábor veřejné zeleně. Ale to je pravda. Já nevím. Svatá. A chtěl jsem to udělat tady tohle a nešlo to. Vy jste si odpověděl sám, pane Janíček. Ano. Nebyl jsem to ani já, ani Sojka. No dobře, ale tak já vás beru informace ze své hlavy a jde zároveň proti zároveň města. Ale já vás beru jako orgán, který by měl... Ale vy jste říkal pan Janíček. Ano, ale já nenapadám vás. Já se omlouvám, já se teda musím rozmlčit, protože jste byl, že o půl 7 mluvíte dětí. No já taky. Půl 7 a 5 minut. Ještě bych si chtěl to na ten pivovar. Ale já to šli. Prosím, to mají pozorné. Takže já vám děkuji, že jste se zúčastnili dnešní besedy. Doufám, že ještě tyto starosti trochu vytušíte, ale já opravdu musím. My vám děkujeme za slibí. Já můžete se tam obrátit, ať mailem nebo... Já jsem ještě chtěla říct, že existuje ve městě takzvaná státní samospráva. Samospráva je zastupitelstvo a rada, a pak je státní správa, což je jako úřad. Jo? Takže my teďka tady jsme vlastně jakoby samospráva
A děkujeme za ten podnět a budeme to nějak jako řešit, co a jak, že každý ten pracovník neboli úředník na tom úřadě, tak jednak jako zase plní věci, co se týče toho odboru, který má zase svoje směrnice, svou legislativu, je jedna věc. A pak je druhá věc, ta samospráva, což řešíme v zastupitelstvu, nebo jsou nějaké výbory zastupitelstva, nějaké komise, rady, kde se to bude řešit, nebo další platformy. Já bych možná už ty dotazy asi uzavřela, to uzavírám teda po třetí. Jani, prosím tě, mohla bys tam ještě jednou napsat zeleň? No ano, pod Jakubem. Já tady klidně napíšu zeleň, ale jako tohle není žádný jako konec. To je začátek. My jsme se tady dneska sešli, kde měla být jako beseda, co vás zajímá, na co hnedka jako odpoví teda vedení města. Druhá věc, já jsem postupně, a právě jsou ty flipy, tak ještě bych byla ráda, že co jste tady zůstali, buď si je tady můžeme rozhodit a pracovat, nebo to tam takhle rozdělám a zbytek do půjdete v tom tématu, můžu dát něco dát, kde je teda to životní prostředí, ta zeleň, další věci. A tady jsem napsala pár věcí, jinak máme celý zápis a to se domluvím a dáme to pod Audit Family Friendly, tento zápis z dnešního setkání dáme na web. Tady jsem vypsala věci, ze začátku, teda když bych to zajímala, tak ze začátku se vydalo na